prděle, někam ji ujel, ale nevím kam. Ale tamhle, tamhle. Uhněte. Má neprostřelený auto, takže nemá vůbec cenu střelet, budou muset nějak dohnat a nějak ho stočit nebo něco. Rychle. Vole. Oh, ty vole. Ty vole, někdo mi pomohl, to je asi Wolfy. Vystup si z toho auta, okamžitě. Vystup. Jelej, vystup. Wolfy, běž se podívat ke dveřím, jestli to... Do prdele, kurva. Do prdele. Budeme ho muset dohnat, rychle, sedej ke mně, mizíme. Musíme ho dohnat, vole. Prdele. Celý se to posralo. Kama jel? Jel tímto směrem, nebo kama? No, jel rovně, jel rovně. Dole zlu. Má rychlý auto, ho nedoženem. Ano, a neprůstřelný. Prdele, kudy? Já nevím. Rovně. Prdele. Není to on? Tamhle. Jo, tamhle je. Tamhle. Zkus střílet. To nemá cenu, to je neprůstřelný. Prdele, zkus trefit aspoň pneumatiku, nebo já nevím, ty vole, musíme ho taky nějak dohnat. Taky má neprůstřelný, už jsem mu ji trefil, ale nic to neudělalo. Ty vole, někam ujíždí, pořád vole. Musíme ho někde z nějakého útesu zhodit, nebo z někama. Pojď sem, prdele. Kam zmizel? Počkej, já po němu zkusím hodit bombu. Přijeď k němu blíž. Jo. A on jel tam dolů. Sakra, ty vole, musíš mi říkat. Já jsem si vůbec nevšiml, jak jsem v tom stresu... Tady takhle po těch klikatých cestičkách, teďko doprava. A jak jsem v tom stresu, vůbec nevnímám, kam jel. Prdele. Tamhle. Když se k němu přiblížíš, tak já to udělám tak, aby vybuchnul. Jo. Rychle. Prdele, jej, ty křápe. Ty vole. Hej. Vyboural se. Prdele, to nemá cenu. To auto prostě nevybuchne. Vybuchne. Prdele. To nemá cenu, to nevybuchne. Radši to skovej, ještě ať se nedostaneme do problému. Prdele, musíme to skočit. Prdele. Ty vole. Asi se vyboural nebo něco. Ale to už nemohl přežít. Vystup si z toho auta. Vystup. Ty vole. Prdele. Takhle to vážně nepůjde. Budeme tě muset opravdu zabít. Ne. Nepřiblížíš se to udělat. Jiná cesta opravdu není. Jseš ten poslední a my máme rozkaz tě zabít. Musíme, a ty jsi nám celou dobu o tom nic neřekl. Přesně tak. Je mi to líto, ale opravdu se nedá nic dělat. Do prdele, co dělá? Do prdele! On se odpálil. On se odpálil. Do prdele. Ty vole. Mizíme odsaď. Tenhle výbuch byl určitě slyšet hodně daleko. Prdele. Chtěl dát vědět. Vole. Tohle dopadlo úplně jinak, než jsem čekal, do hajzlu. Co budeme dělat? Nevím, ale každopádně máme už po problémech, protože už jinýho nemá. Jinýho jako... Prdele. Garda. Musíme odsaď zmizet. Tak snad jsme to zvládli. Jo, snad jo, vypadalo to dobře. No ale jako... Sice jsem ho nezabil, odpálil se sám, ale tak hlavní je, že je mrtvý, jako no. A mně přišlo, že už tam nebyl, když to bouchlo. A tak snad je mrtvý. Každopádně jsme to zvládli, takže... Bych to nějak oslavil, dáme si drink, mohl bych si dát drink. Jasný, jako doma.
dám si tady vínko, nebudu to přehánět zase. Jo, já si dám tady whisky. Ale jsem rád, že jsme zvládli všech pět, sice jako... Mrzí mě, že ten poslední musel být zrovna Vejdy, ale nechápu proč, prostě nám o tom nic neřekl, že ten pátý prostě... Vůbec nechápu, proč to takhle skončilo. Vůbec nevím, jak to teď celý bude. Teď nás čeká ten Nikolaj, ale ten nevím, jestli ho dokážem zabít. Protože teďka už nemá ani jednou bodyguarda, takže si bude dávat hodně velký pozor, aby ho nikdo nedostal. To ano. Tak, já nevím. Zkus zavolat tvýmu šéfovi, teda říct mu, že jsme to teda zvládli. Dobře, tak já mu zavolám. Šéfe? Tak, je mrtvej, ale nezabili jsme ho my, ale odpálil se sám minou. Cože? To po mně nemůžete chtít. Ne. Do prdele. No tak dobře. Co se děje? No, šéf říkal, byl hodně vytočený a říkal, že prej jsme ho měli zabít my, že takhle je určitě živej. Že se někam schovalo, odpalil jenom minu. A jak ty vole, ty držel v ruce granát a utíkal pryč a vbuchlo to prostě, já jsem to viděl. A co je horší, to, že musíš umřít i ty. Mám tě zabít. To si děláš ze mě srandu, ne? Ty vole, teď jsme oba viděli přece, že se odpálil. No, tím se právě není šéf tak jistý. Ale my jsme to viděli, musím mu to nějak dokázat přece. No, já jsem přímo jeho neviděl, ale viděl jsem, že to bouchlo, no. Prdele, jako... To přece taky není se bojím toho, že přežil. Tak, co budeme jako dělat? Musím tě zabít. Budeme se muset rozloučit. Přece neuděláš. Budu muset. To nemůžeš udělat přece. Musím. Po tom všem, co jsme spolu zažili, co jsme udělali za prácičky a všecko, mě tady jenom tak jednoduše zabiješ. Ale chápeš to, že já ti prostě musím zabít. On teďkon zabije všechny. Teďkon, když ví, že po něm jdeme i Nikolaj a prostě je všichni nás zabijou. Celý se to prostě posere. Já s tebou nesouhlasím. Musíš umřít. Já s tebou nesouhlasím. Kam jdeš? Kam jdeš? Stůj! Prdele, musím rychle vypadnout. Prdele, musím rychle zmizet. Jde po mně. Prdele, rychle musím do auta, zmizet odsud. Zastav, hajzle! Prdele, pryč, pryč, pryč. Zastřelte ho, zastřelte ho! To prdele, jde po mně. Musím ho celý rychle zmizet. Prdele. Přece se nenechám jen tak jednoduše zabít. Do hajzlu. Kurva. Co teď mám dělat? Fajdy mrtvej, Nikolaj po mně jde. Wolfio šéf taky a už aj Wolfi jde po mně, takže to je prostě v prdeli. Asi jsem mrtvej. Vůbec nevím, co teď mám dělat. Nevím, z města se nedostanu, jelikož je to ostrov a s tadyma prostě jen tak neuteču. Budou určitě mít nějaký stráže, nějaký prostě u lodí a u letadel, abych prostě nemohl zmizet odsud. Opravdu nevím, co teď budu dělat. Vypadá to, že jsem asi Wolfimu ujel, jelikož nikde ho tu nevidí. Neměl tam žádný auto, takže bych se teoreticky mohl teďka být v pohodě, protože vypadá to, že jsem mu ujel a ještě tam po něm střelil nějaký policista. Ty vole, tak snad jsem mu ujel, no. Vypadá to, že asi jo. No nevím. Do prdele, to on! Kurva! Au, to hajzlo. Do prdele, jak mě tak rychle našel. To hajzlo. Do prdele. Musím rychle zmizet na venkově, třeba mám šanci utíct, nebo já nevím. Brle, co toto auto dělá? Co je? Kurva, co je? Oh.
hajzlu. Do hajzlu, piča. Nemůžu chodit vůbec. Stůj! Prdele. Přece mě... Nemůžeš mě tak zabít. Zabiju tě. Musím tě zabít. To takhle nejde. Ty vole. Přece mě tak jednoduše nezabiješ. Jsem zraněný, bys mě zabil jenom tak a navíc po tom všem, co jsme spolu prožili. Ty vole. Já musím. Otoč se. Ty, co tady děláš? Ty máš být mrtvej. Ten granát, co jsi viděl, byl falešnej a celý je to domluvený tady s Wolf. Co to kurva? Takže ty! Sklapni! A ty! Udělej to! Ne.